Šup. Jdeme. Sláva, nazdar výletu. Ty jo. Jak se hejbe, viď? Fuj, ten je macatej. Ty vole. Jsi to loknul. Tohle to já jsem si vzal, jo. Tak jo. Vážení a milí přátelé. Tak a vidíš to, jak jsi šťastný. No. Jo. Jsme na hezký rovince. Konečně, hele, tak. Půl hodiny. Máme 250 metrů nahoru. Co manžel, jak se cítí? Jo, to běžel, ale... Tohle. Tak, s Bohem rovinko. Stejně nebude moc vidět. No. Tak běž. Tak můžeš utíkat a pak na mě někde počkat. Ne? Snack time. Tak jo. Tak... jak daleko ještě jsme říkali? Asi 35 minut a... 300 metrů nahoru. Jo. OK, dobře. Jo, to snad bude. Takhle vypadá tvář nastupující trudomyslnosti. Jo, no. Tady už nikdo nemůže. A samozřejmě, že jsme zapomněli nejdůležitější věc na expedici. A co je nejdůležitější věc na expedici? Bear spray. Míč. Jo, míč. Míč proti trudomyslnosti. No, to nemáme, no. No, Můžeš si na to sám asi. jo no. Ji necháme chvíli bejt a ona se zase pak spraví. Budeme modlit. Že tamhle už je konec. Jo. Ne. Aby jsme zvýšili svou komplexitu. Jak to plánuješ? No tak, není tady se nic vidět, jakože ty hory, ale tady na té hoře jsme byli. Tady na té hoře jsme byli. Tady na té hoře jsme byli. Co máš za sváčů? Párek v rohlíku, protože tam v tom prvním kombinu nic jiného neměli. Tak. Jo, jasně no. Dobrý. Možná. Já mám chicken vegetable onigiri a tuna mayo. Klasika, tuna mayo. To je fakt hezký. Tak pojď, Indy. A teď hopsneš. Tak tady je trošku jako svízelná situace, protože tady to se musí jako po špagátu. Tady to je docela jako na piču trošku. No a pak
to vede jakoby někudy tudy. A tady je jako vodopád. A tamhle je jako řeka. Ale už tam nevidím žádný fáborek a žádnou cestu. A nemáme nepromokavý boty. Takže tak. Ano. No ale teď jako kam? Tohle to má být cesta, dámy a pánové. Tak si jdeme. Já taky. Dobře, tak ještě nemáme vyhráno se suchýma botama. Jsme to tady kousek jako sviňák. Jo, ok. A žádný řetězy, nic. Tak co, zahučí tam, nezahučí? Nezahučí. Dobře, manžel. Tak jo, tak teď já. Tak schválně, bude mokro v botách, nebude mokro v botách? Dobře ty.